Zdravím vás u nového dílu podcastu Autofacts with Fifi. Doufám, že se všichni máte krásně, že máte krásný den, užíváte si to ať už v práci, nebo doma, nebo ve škole. A řekneme si, co dneska přesně budeme probírat. Nejdřív si uděláme rekapitulaci tohoto týdne a potom se zaměříme na základní tipy ode mě pro vás, jak to přežít. Prosím vás, fouká a asi mi spadne telefon. Probudila jsem se, rozhodla jsem se, že samozřejmě musím dojít pro maču. Dneska jsem si vybrala místo podle toho, jak dobrou maču tam mají. Takže jsem došla do takového podniku, který se jmenuje Uncle Ben. Je to moc dobrý, každopádně jsem blbka. Mně nedochází, že tady cpou cukr úplně všude, takže jsem si neřekla, že to chci bez cukru a teďka to mám prostě sladký strašně. Nevadí, začátečnická chyba, příště polepšíme, ale mám maču. Je tu prostě ošklivě zase. Jo, nemáme tu moc hezky, je tu zataženo dneska, aspoň teďka neprší, ale jestli začne pršet, tak se budu muset přesunout k sobě. Je ošklivo asi poslední 3 dny, takže jsem zase neměla nic moc co dělat. Do té doby ale bylo slunečno a na to, že je listopad tady, tak jako za mě bombex, jo. Kdybyste se ptali teda, kde sedím, díky tomu, že je venku ošklivě, tak jsem na takový předzahrádce mého apartmánu, nebo spíš takovým, jak se tomu říká, vnitrobloku. A je to tady jakoby hrozně hezký. Každopádně je tady jako zoo. Vedle mě je tady takový kanálek s vodou. V tom rostou žábičky, bych řekla. Plus ještě jsem teda viděla obrovitánskýho ještěra líst tady v této věci. No, není to úplně vončo, trošičku se tady bojím, ale nějak to jakoby zvládnem. Rekapitulace mého týdne. Nálada 100%. Nadšená úplně. Nevím proč. Vím proč. Takže prosím vás, ten den, kdy jsem točila poslední podcast, tak jsem se začala víc bavit s jedním klukem, který já ho taky znám prostě od začátku, co tady jsem, ale moc jsme se nebavili, je to kamarád. No a teďka jsme se začali bavit sami, takže jsme šli na snídani, tohleto, tamhleto. Konečně jsem prostě měla někoho, s kým půjdu na snídani, na večeři, strávím s ním den u bazénu nebo u moře a byla jsem z toho naprosto nadšená. Chodili jsme k bazénu, tady je to výborný. Tady pokud chcete mít jako bazén, tak si ani nemusíte kupovat ubytování, protože tam stačí přijít, dát si drink a je to jako v rezortech. Tam stačí přijít, dát si drink a můžete jít do bazénu. Prostě perfektos. Tak jsem se jako válila trošičku. Day drinking jsem taky prováděla docela. Vždycky jsem si tam koupila u toho bazénu potom drink a popíjela jsem si, víte co, cigaretka, drinčík, to já mám ráda prostě. Potom jsem byla teda tento týden na party jedný. Byla to teda moje poslední tato party. Já ji moc nemám ráda. Jo, řeknu vám upřímně, protože nehraju úplně hudbu, kterou já bych měla ráda. Já nemám ráda techno, nemám ráda house, jakoby takový ten elektronický, prostě mi to nic moc neříká. Je to pro mě takový, jako kdybych chtěla opravdu se sfetovat na sračku, tak možná, ale jinak je to pro mě úplně jako nonsense. Takže moc to tam nemám ráda, ale byla to moje poslední party a chodí tam všichni ty moje kamarádi, takže jsem musela jít a bylo to vlastně ve výsledku docela fajn. Dala jsem si nějaký drinky, dala jsem si nějaký balonky a jela jsem domů. Ale bylo to super. Viděla jsem to naposled. Je to hrozně smutný. Já jenom, že jsem tady strávila za poslední rok prostě 9 měsíců a teďka jedu domů a nevím, kdy se vrátím. A nemyslím si, že to bude brzo a je to prostě pro mě smutný. Byla jsem se dokonce i potápět ten týden, tam prostě vyjdete pod vodu a 45 minut vám připadá jak 10 nebo 15 minut. To je takhle. Hned prostě. Ještě k tomu jsem byla s kamarádama, tak to bylo fajn, že jsme se potápěli spolu, že to není úplně jako s cizíma lidma, je to takový jiný samozřejmě jako všechno. Opalovala jsem se, to je taky vidět, že jsem trošičku opálená
A opravdu jsem se nezastavila upřímně. Mě ten týden mi utekl takhle a jenom kvůli tomu, že jsem se nezastavila. Já jsem si na sebe hodila tolik věcí, že jsem se nezastavila. A upřímně, prostě pro mě aspoň, já vím, že každý to může mít jinak, ale alespoň pro mě je to 3krát lepší, než když mám 1000 času prostě. Já se radši nezastavím, radši budu trošičku ve stresu, než abych prostě neměla co dělat. Takže jsem si připravovala podcast, objednala jsem si knížky, tak se snažím trošku číst, chodila jsem do posilovny, potom jsem se koukala na masterclass, o tom si ještě budeme povídat. A potom jsem pracovala. Ona ta práce mi zabere hodně času přes ten den. Já pracuji od 8 od rána do 3 do odpoledne. No tak kamarádi, jestli mi někdy bylo horko, tak je to teď. Ono jako mělo začít teďka pršet, tak ono místo toho se probudilo sluníčko. Nic moc zajímavého se úplně nestalo, nebudu vám lhát. A teďka se pustíme do druhé části dnešního podcastu, což budou moje základní tipy na to, jak to přežít. Pokud někdo bude pokračovat v poslouchání mého podcastu, tak je ten díl docela důležitý, protože tyhle základní tipy já potom budu aplikovat i do jiných epizod. Jsou to opravdu takový obecný základní tipy, které za mě jsou důležitý zmínit hned na začátku, než se pustíme do čehokoliv jiného, protože jsou aplikovatelný na každý problém, který nás potká. Tak let's go! Začneme tím, že si řekneme, co se od nás očekává, co lidi si myslí, že byste ve svých 20 měli dělat, čeho byste měli dosáhnout a tak dále. Já to tady mám předepsaný jako co internet říká, že máme dělat ve svých 20. Teďka poslouchejte, jo. Socializovat se, dostat se z dluhu, budovat dovednosti, nastavit si cíle, starat se o své zdraví, hodně číst, riskovat, začít šetřit na důchod, najít si dlouholeté přátelství, nebát se zeptat, začít investovat, nesrovnávat se s ostatními, vařit, nepít, odpustit si, objevit své vášně, být s rodinou, najít svého mentora, budovat smysluplné vztahy, spát, udělat něco děsivého a najít individualitu. To by se z toho jeden posral. Jestli jsem schopná do Google napsat, co mám dělat ve svých 20 a vyjde mi ten obrovský list, který má asi 25 věcí, které jsou nesplnitelné během jednoho dne, ale na kterých se musí pracovat několik let, tak absolutně hned cítím úzkost, jsem z toho hotová, nechci, nemůžu, neudělám. Vlastně jsem frustrovaná a mám pocit, že jsem ve všem špatná a že ve všem prohrávám a je to vlastně asi to nejhorší, co se může stát. Ještě jednou to řeknu, to by se z toho jeden posral. Já vám řeknu jednu jedinou věc teďka. Něco z toho se bude objevovat v těch mých základních typech. Jsou tam nějaké věci, které samozřejmě, ono to dává totiž smysl, to, co říká ten internet, jo. Ale je nesplnitelný to takhle někomu prostě jakoby šoupnout, jo. Tohle je to, co se od vás očekává. Ne, není. Co se od vás očekává ve svých 20, je to, abyste to přežili, prosím vás. Jediný náš cíl ve našich 20 je, abychom našli sami sebe. OK? Abychom zjistili, co chceme, abychom zjistili, co máme rádi, abychom zjistili, co nemáme rádi, abychom si našli lidi, který máme rádi, abychom si našli práci, co máme rádi. A je to věc, která vám nezabere 14 dní. Je to věc, která vám zabere skoro celý ty 20. Já si myslím, že já budu hotová možná ve 30, opravdu. Prostě to zabere čas, ale je to v pohodě. No, ten seznam, jak když jsem to psala, tak nebudu vám lhát, já jsem se u toho strašně smála. Jsem seděla v kavárně, četla jsem to. Úplně nejvíc mě asi dostalo najít si dlouholeté přátelství. To znamená, jakože co? Jakože já mám jít teďka na ulici a najít si dlouholeté přátelství, nebo jak to přesně myslíte? Trošičku divný, ne? Já se zeptám z těch lidí zpátky, kteří nám strašně pomáhají s tím, co máme dělat ve svých 20.
Jak mám vědět, co mám dělat, když ani nevím, kdo jsem? Já upřímně nevím, kdo jsem. Já se teďka tak neznám, já jsem taková nikdy nebyla. Já jsem se změnila o 180 stupňů jsem se změnila. Jsem člověk, který ho neznám a nemám tušení, kdo jsem. Já jsem byla extrovert, ale šílený extrovert. Měla jsem spoustu sebevědomí, byla jsem dost uřvaná jednu dobu a vždycky jsem byla hrozně šťastná. A takže ze mě prostě vyzařazovalo takovej extrovertský. Nějaký lidi to na mě úplně nesnášeli, 90% lidí to na mě ani úplně nesnášelo, hlavně na střední a na základce, ale byla jsem prostě extrovert. Teďka naprosto vůbec. Já jdu na party nebo kamkoliv jinam, držím hubu, sedím někde u zdi, koukám se a vlastně tím to končí. Naprosto jsem switchla 180 stupňů, jsem prostě jiný člověk. A to je v pohodě. Je to v pohodě. Jsem prostě jiný člověk a teďka musím jenom přijít ale na to, co jsem za člověka a co ten člověk chce a potřebuje. A já si myslím, že to je v pohodě. Ale neznám se. Vůbec o sobě nevím nic, upřímně opravdu nevím o tom člověku, co ve mně teďka žije, nevím nic. A to je přesně to, proč například, když se s někým bavím o tom, jako že jsme single, nebo že nemáme kluka a tak, mě to nevadí. Já čekám, až najdu samu sebe a potom až si můžu vybírat někoho, koho budu mít po boku. Už jenom kvůli tomu, že musí splňovat nějaké hodnoty, které já chci. Rozumíme si, jo? Jakoby, já nevím, co chci a potřebuju najít, co já chci, abych potom mohla najít toho člověka, který to splňuje. Mně třeba chybí někdo, s kým já budu moct cestovat, chybí mi někdo, s kým já večer půjdu do postele a řeknu mu dobrou noc a někdo, s kým se obejmu nebo si dám pusu. Samozřejmě, že mi to chybí. Jsem člověk, pro boha, ano, jsem člověk. Ale nevyhledávám to naprosto vůbec. Třeba nějaký romantický vztah je teďka pro mě poslední věc, kterou řeším. A je to kvůli tomu, že já nevím, co chci, protože se reálně neznám. Já už tím, že jsem měla podobný typy kluků a tím, že už jsem nějakého kluka měla, tak už jsem si vybudovala nějakou představu v hlavě toho, jak by to už nemělo být. Jednoduše, například pro mě, já jsem vždycky byla ta, která měla navrch ve vztahu, vždycky, a už to nechci. Já vedle sebe potřebuju prostě chlapa. Ale jakože chlapa. A tak to je jeden příklad z mnoha, který jsem si už vybudovala na základě těch vztahů předtím, ale nebudu vědět, co chci, dokud nebudu vědět, kdo jsem já a co ta nová osoba ve mně potřebuje. Tady na tom ostrově je 1850 nádherných frérů. Řeknu vám to jednoduše, tady prostě najdete kluky z každé národnosti a všichni jsou docela pěkný. Víte co? A hlavně jich je tady strašně moc a ještě k tomu zůstávají třeba na 3 noci. Úplně perfektní. Ale mě to vůbec nezajímá. Já se podívám na fréra a mě to vůbec nic neřekne. Jsem jako, ok. Takže nějaký jako lux, tak to vůbec. S tím na mě nechoď, to vůbec. No, skončíme s těma vztahovýma věcma, ale je to první věc, která se pojí s otázkou, jak mám vědět, co mám dělat, když prostě nevím, kdo jsem. Já se neznám, já vůbec nemám tušení, od svých 20 nevím, kdo jsem. Referuju z mého oblíbeného podcastu, který mimochodem, celý ten podcast je inspirovaný podcastem od Madeleine Argy. Já doufám, že to říkám správně, to jméno. A ona v jednom z těch jejich videí říkala, že je to, jak kdybyste se ve 20 narodili. Jo, že ve výsledku ono do těch 20, třeba v 15, v 18, třeba v 15 nemůžete cestovat sami. Jo, nemůžete ve výsledku nic moc. A v 18 začínáte jakoby legálně pít, v 18 začínáte reálně, já nevím, jestli si to uvědomujete, ale v 18 až můžete začít dělat většinu věcí. Furt to je všechno nový, ale v těch 20, motýl, v těch 20 už jste v takovém, je to jak kdyby vám prostě bylo 0. Jo, ona říkala. A je to tak,
Je to od nuly a je to, jak kdybyste se znovu narodili ve 20. Je to 0. Což znamená, že ano, potrvá to prostě, než se to naučíte, jak v tom šlapat v těch 20, než najdete nějaký svůj smysl, než prostě se někam dostanete a je to tak. Takže mně je teďka 22, dejme tomu, že mi jsou 2 roky. Jo? A v 10 třeba to už bude fajn, nebo v 8, Bůh ví, dospělácký život žijete teďka a je to naprosto jiný a je úplně v pohodě, že vám to trvá. Dejme tomu, že se teďka učíme chodit. Učíme se chodit ve svých 20. A trvá to a bude to trvat. Je mi líto to takhle říct teda, ale bohužel to trvat bude. Trvat to bude a proto se tady dostanu k dalšímu typu a to je, že život je tady a teď. Já chápu, že jsme unavený, že už tohle to nechceme dělat, že nás to nebaví a že vlastně to je nejhorší období, který jsme kdy měli a trvá, například u mě, trvá už 2 roky a naprosto tomu rozumím. Ale život je tady a teď běží. A my nejsme v žádný jako čekací době na to, až to bude v pohodě. Ne, my musíme být a žít. Já jsem to dělala a dělala jsem to vlastně doteď. Až doteď, dokud jsem nezačala dělat jsem podcast, až doteď, dokud jsem se nevrátila zpátky do Thajska, nezjistila, jak hrozně na tom jsem ve výsledku, tak jsem čekala. Já jsem byla jako, no tak jednou to, víte co, je to up and down. Prostě život je up and down. Takže jednou to prostě skončí. Žijte teď, ale buďte přítomní. Prostě já vím, že to je těžký, ale i když se nemáte fajn, tak to prožívejte. Buďte v té chvíli a snažte se žít tady a teď, protože on vám ten život uteče. Já vám přísahám. Ono tohle celý 20 a tohle příšerný období bude za chvilku pryč. Jenomže vy potom se budete chtít vrátit. A nebude to tím, že by vám chybělo to období, to hrozný období. Ne. Vy se budete chtít vrátit už jenom kvůli tomu, že nebudete mít tolik času. Třeba pro mě, můj životní cíl, což jako vím už dlouho, to mám nastavený v hlavě tímhle tím způsobem, já miluju pracovat, chci se soustředit na kariéru, je to pro mě teďka v téhle době důležitý, ale můj životní cíl je mít rodinu. Můj životní cíl je mít děti. Ale když si teďka vezmu, že jestli to přijde ve 32, ve 35, ve 30, někdy, já už potom budu mít ten svůj cíl splněný, už se ale nikdy nebudu moc vrátit do toho, co bylo před tím cílem. Tohle všechno vám uteče. Já nechci být prostě 35letá ženská, která chodí, nebo 40letá ženská, která chodí do klubu, protože jí utekl život předtím. Mimochodem, co jsem se dozvěděla, to, jakým stylem teď prožijete ty 20, tak se vám ukáže v krizi středního věku. Jo? Takže to, jakým stylem vy teďka zvládnete tyhle 20 a jak se najdete, ve výsledku to, jestli se najdete nebo jako samu, nebo nenajdete, se vám potom ukáže na krizi středního věku. Což já nevím, jestli jste to někdo zažil, ale kdo zažil krizi středního věku, tak to není sranda. Doufám, že nikdy nebudu mít krizi středního věku, protože já bych se posrala. Jako vím, že budu mít v nějaký formě, ale jestli to budu mít takový tým magorský formě, kdy jako chci nosit všechny barvy na světě, oblíkat se jak 16letá a chodit do klubíků, tak to to rozhodně ne, děkuju. Všechno má důvod, rozumíte? To, že teď žijete ve stádiu, kde máte blbý období, je jedna věc, ale vy si z toho něco odnesete. Každý to období vás má něco naučit a hlavně o vás, o tom, jak to zvládnete později. A proto si myslím, že byste to měli zažít a měli tady být. Nemyslete na budoucnost. Je to úplně zbytečný. Úplně zbytečný. Já teda nemám co říkat. Jestli já něco jsem, tak extrémní stresař a nervák o tom, co bude.
Jako jestli zítra půjdu tam nebo tam, jestli pojedeme tam nebo tam. Prostě, nebo co se stane. Jako když vím, že se má stát něco špatného, já se stresuju, jsem z toho v prdeli. To jsem mývala, když jsem byla mladší teda, ale asi možná je možný, že bych to měla i teďka, kdybych měla nějaký průser a mám jako hysterický záchvaty. A mimochodem, vždycky se to vyřeší. To mi vždycky říká můj táta, vždycky, když mám tyhle prostě jako stresové situace, tak mi táta vždycky říká, prosím tě, vždycky se všechno vyřeší. Kdy se to nevyřešilo? A má pravdu, pro boha, tolik chyb, co uděláte, tolik přešlapů, co uděláte za svůj život a všechno se to vždycky vyřeší. Nic není na pořád. A proto je úplně zbytečný se stresovat o tom, co bude. Stresujte se o tom, co je teďka. Vnímat, co se děje teď kolem vás. My furt všichni žijeme v budoucnosti, v tom, co bude. A nebo v minulosti samozřejmě taky, to je druhá věc. Já se tady soustředím na budoucnost, ale jestli někdo je zastavený v tom, jaký měl vztah předtím, tak si to prostě bude brát do toho vztahu dalšího. Neublíží to někomu jinému, než jenom tomu člověku. Takže zapomeňte na tyhle ty věci. Ono je důležitý jenom to, co děláte teď. A je důležitý to vnímat, co teď děláte. Kde jste, co je kolem vás. Protože to jsou věci, které si budete pamatovat. Jestli budete sedět a furt přemýšlet jenom nad minulostí nebo nad budoucností, tak si z toho nic moc neodnesete. To mě přivádí na věc, kterou já dělám poslední dobou. A když jsem teda sama, protože nechci vypadat jako magor, je to takový dýchací cvičení. Já to mám, prosím vás, ze německého seriálu, doporučuju. Jmenuje se to Murder Mindfully. A v češtině je to snad Zabíjení všímavě, nebo něco takového. Je to na Netflixu, ale je to německy. Je to prostě německý seriál, doporučil mi to můj bratranec, který ho zdravím teďka. To je jakoby vtipný, samozřejmě je to hozený trošičku do takové satiry. A já nejsem na žádný spirituální věci, jo, a meditaci a takhle. Ale tohle je prostě pro mě, za mě to je úplně boží. Zastavit se párkrát se nadechnout a prostě si všímat věcí kolem sebe. Na chvilku. Kdekoliv, kde jste, zavřete si oči a prostě cítíte třeba vítr, cítíte sluníčko, třeba něco cítíte i jako nějakou vůni cítíte, nebo tak. A jsou to, za mě to tak strašně pomáhá, když jsem jakoby fakt v prdeli, ráno jsem se probudila, mám nejhorší den na světě, je to úplně strašný, tak si tohleto udělám několikrát denně a ono vás to strašně jako vnitřně uklidní. Strašně z vás všechno jako spadne a je to, za mě to je úplně super cvičeníčko. Já o stresu můžu mluvit mimochodem, protože já jsem byla, předtím než jsem sem odjela, když jsem byla doma, tak jsem byla v takovém stresu, prosím vás. Ze všeho, prostě doma, rodinná situace, do toho všeho, práce, tohle, tamto. Mně se z toho stresu začal tvořit atopický ekzém. A teď, kdykoliv jsem ve stresu, tak se mi prostě udělá atopický ekzém. A když mi stres odejde, tak mi odejde atopický ekzém. Předtím, než jsem začala natáčet ten podcast, tak jsem byla v extrémním stresu a ukážu vám, tady mám ještě jizvy. Tady, což teda je šílený, jak to tělo na to odpovídá. Jo? Tělo vám opravdu odpovídá na ten stres a není to vůbec dobrý. Já se to snažím eliminovat, moc mi to nejde, ale o tom to je. Tady se učíme nové věci. Tak, musela jsem se přesunout do stínu, jinak by byla celá upocená všude. A já nechci být celá upocená na mém podcastu. Rozebereme si další tip ode mě. Ten tip mám z knížky Ikigai, což je japonská. Ona to není japonská, podle mě to napsali Španělé, ale je to knížka na to, jak žít co nejdýl. Prostě na to, jak žít co nejdelší život. Když jsem u těch knížek, tak mimochodem já se vždycky snažím číst nějaký takový blbosti, který najdu na internetu nebo na TikToku, že jako strašně pomáhají, jako s nějakým jako vnitřním klidem nebo tak. A našla jsem třeba ten A Gentle Reminder.
Já nevím, já jsem z těch knížek už četla tolik. Četla jsem Conversations on Love, což je další taková jako nevím, knížka a ještě něco jsem četla, už si to nepamatuju. Ještě nějakou takovou blbost jsem četla a mě ty knížky nic moc nedávají. Oni jako, to jsou takový, to jako já bych taky mohla napsat knížku, víte co, tohle to je if it is for you, trust that it will find you. Jo? A to jsou takový jako, víte co, to jsou takový citáty z roku 2016, který máte na svý facebookový page. Takový blbosti. Ono vás to k ničemu nedovede. Proto já třeba radši čtu knížky, které jsou víc vědecky podložený, říkají něco, co opravdu se děje, protože tohle to vám maže jenom med kolem huby o tom, jak se máte mít rádi a jak máte mít rádi všechny okolo sebe, jak si máte odpustit. K ničemu naprosto. Takže jo, a gentle reminder, k ničemu. Omlouvám se. Dočtu to asi, ale je to prostě nonsense. Takže jsem četla tu knížku Ikigai a v té knížce je něco, co se nazývá flow. Flow je činnost, která vás tak pohltí, že zapomenete na čas. Je to jakákoliv činnost, u který nemyslíte na nic jiného, než na to, co děláte. Ta činnost je pro každýho úplně jiná a někdo to může mít třeba jako zahradničení. Prostě jdete na zahradu a máte pocit, že jste tam 20 minut, ale najednou jste tam 3 hodiny. Jdete na brusle, stejný. Kreslíte si doma. Máte pocit, že že jste to dělali 15 minut, ale podíváte se na hodiny a jsou to 3 hodiny. Já bych chtěla, aby všichni po této epizodě šli a našli si svoji flow. Protože flow je tak důležitá věc, která vás osvobodí od přemýšlení, od vymýšlení si úplných píčovin a naplní vás takovým pocitem, že máte tady co dělat a že v tom dobrý, v tom, co děláte a bude vás to hrozně bavit. A změní vám to celý den, změní vám to celý týden, změní vám to měsíce, protože je to věc, která vás bude bavit a kterou, když se vzbudíte, tak budete šťastný, že ji můžete jít dělat. Například moje flow začíná určitě, když mám hodně práce, což znamená, já teda pracuji online, což znamená, že pokud já dostanu hodně práce, tak jsem schopná se podívat na telefon za 4 hodiny a být jako ježišmarja, ono už jsou 4 hodiny odpoledne. Další flow mám při potápění. To mám flow, se nepodívám na telefon ani jednou, to je prostě takhle. Když jdu do posilovny, tak nemám flow na kardiu, to rozhodně ne, to je věc, která mě zabíjí, ale člověk se musí trošičku hejbat, ještě když jsem tady, tak prostě to chce. Kdybych byla zpátky doma, tak bych si určitě našla něco jiného, přesně jak jsem říkala, nějaký brusle, choďte na let na brusle. Všichni hrozně doporučuji, abychom naše tělo měli aktivní ve 20 a já vím, že to je těžký, ale bohužel opravdu to podle mě je důležitý, protože se to strašně obtiskne na tom, jak na tom budete později. Za mě ale nedělat něco, co vás nebaví. Bude vám to úplně k ničemu. Přesně si najděte něco, co vám dá flow. Pokud to nebude koloběžka, tak to bude bruslení, pokud to nebude bruslení, tak to bude skate, pokud to nebude skate, tak to bude posilovna. Těch věcí je spoustu. Yoga, je to jedno. A je jedno, víte co, je jedno, jestli si u toho vytvoříte spoustu svalů. Na to kašlete. Jenom ten pohyb je důležitý. Tam nejde o to, jestli budete hodiny dělat kardio, nebo budete někde posilovat. Ten pohyb, jenom to, že hejbete rukama, že chodíte, to, že si stoupnete, to je prostě důležitý. Ale musí to vždycky splňovat tuhle flow. Dostanete se do takový časový buňky, že vás to tak baví, že nemáte ani chuť se podívat na telefon. Oni to tam samozřejmě v té knížce rozebírají trošičku líp a popisujou. Já jsem to řekla dosti zkráceně a dosti jednoduše, ale doufám, že všichni chápete, o čem to je. Když jsem začínala pracovat v mojí práci, tak jsem
Bylo to něco novýho a bylo to něco tak komplexního. Byla to věc, kterou jako nezvládne moc lidí, bych řekla. Já jsem opravdu byla schopná sedět 6 hodin u počítače. Ani jsem si nevšimla, že jsou 2 ráno. Najděte si jednu věc, při který můžete vypnout. A já vím, že to je těžký vám říct, najděte si jednu věc, ale musíte zkoušet. Běžte ven a zkoušejte. Choďte na taneční lekce, choďte na lekce jógy, choďte prostě na kreslící lekce, choďte na keramiku, choďte na vyšívání, ale najděte si něco, zkuste všechno a najděte si něco, kde se chytnete a co vás bude bavit. Já, když sedím na telefonu celý den doma, když se ráno probudím, první, co udělám, je, že si vezmu do ruky telefon a sedím na něm na telefonu třeba do 3 do odpoledne, tak se vůbec necítím fajn. Pocit nicoty, nic jsem vlastně neudělala za ten den. Jsem z toho smutná samozřejmě, protože jsem k ničemu a protože jsem celý den nic neudělala a přemýšlím nad tím potom. Přemýšlím nad různýma věcma, tak jako když ležíte doma v posteli celý den, tak máte hodně času na přemýšlení a přemýšlíte přesně nad budoucností, nad minulostí, nad tím, co by, kdyby. Úplně zbytečně místo toho, abyste šli a něco udělali za ten den. A já jsem v tom s váma, já občas taky takový dny mám, ale je to zbytečný a vždycky, když se odhodláte z té postele jít a ten telefon zahodit, tak je to lepší den. A to vám můžu garantovat. I když další den nebudete mít energii to udělat znovu, tak ale stejně si vzpomenete na to, že ten den byl lepší než ten den, když jste leželi v posteli. Přísahám a garantuji. Guaranteed by Sofia. Tím neříkám, že musíte furt někde být a furt něco dělat. Vezmeme si jako chození do klubu nebo s kamarádama ven na pivo nebo něco. Kolikrát je lepší zůstat doma. Zůstaňte doma, ale neležte na telefonu a nedělejte nic. Zůstaňte doma a pusťte si prostě, to je další věc, o které jsem chtěla mluvit, masterclass, výborná platforma, kde prostě se učíte od různých profesionálů z různých témat. To nejlepší, takže je tam business, je tam jídlo, je tam wellness, je tam věda, tohle, tamto. A je to všechno vědecky podložený a je to strašně fajn platforma, na který si teďka ujíždím já. A naučila jsem se toho hrozně moc a vlastně mě to strašně baví, že se učím věci. Strašně mě to baví. A teďka jsem se mimochodem rozhodla, že bych si chtěla udělat nějaký kurz sommelierský, vínečko. A je to jenom kvůli tomu, že jsem prostě poslouchala, takhle moje rodina je jako vinařská, ale poslouchala jsem epizodu o víně na masterclassu a teď bych hrozně ráda si sama udělala nějaký sommelierský kurz nebo prošla něčím takovým. No a je to jenom kvůli tomu, že jsem šla, pustila jsem si nějaký video a z toho jsem zjistila, co bych chtěla dělat v nacházejících 6 měsících. Co mě bude taky naplňovat. Víte co, užívejte si to. Předtím vám vždycky říkali, co musíte dělat. Vlastně ve výsledku ve škole vám vždycky říkali, co musíte dělat. Doma vám vždycky říkali, co musíte dělat a vy teďka můžete dělat všechno, co chcete. Všechno, co chcete. Vám se otevřel život. A já vím, že to je na jednu stranu strašně těžký, protože si musíte sami vybírat, musíte sami rozhodovat, musíte to najít, ale na druhou stranu vám to otevřelo spoustu svobodných možností, jako přesně tohle. Teďka, když budu chtít, tak místo toho, abych šla na keramiku, na kterou jsem musela chodit, když mi bylo 9, tak prostě teďka už si to vybíráte sami. A zkoušejte ty nové věci. Je to důležité, zkoušejte ty nové věci. Jako další věc tu mám riskuj. To jste už slyšeli v předcházejícím, co nám internet říká, že máme dělat, ale za mě je to důležitá věc. Riskujte. A nejvíc riskujte, když vám něco přijde hned pod nos. Jako nabídka práce, když vám přijde, že můžete někam jet. Když vám přijde, že můžete jít prostě s kamarádama na pouť a moc je neznáte, třeba ty lidi, nebo tak, riskujte. Zkoušejte to. Ono to může být na hovno. Já vám neříkám, že to vždycky bude super, ale někdy to může být super.
najdete si třeba novou vášeň, najdete si novou zálibu, anebo si najdete nový kamarády, novou práci a všechno bude super. Prostě za mě risk je zisk a hlavně ve svých 20kách riskujte co nejvíc, co můžete. Protože jestli teďka třeba studujete medicínu nebo něco, tak se můžete za chvilku najít úplně na druhé straně a budete třeba se starat o děti a bude to věc, která vás bude třeba 1000krát víc naplňovat a jenom kvůli tomu, že jste řekli ano na nějakou pracovní nabídku. Jo. Je to prostě, musíte riskovat. A víte co, i když to nevyjde, tak co, tak se vrátíte zpátky nebo si najdete něco jiného. A o tom ten život je, ale ty 20 jsou o těch riskách, jo, protože už se zpátky nevrátíte, jo. V těch 20kách si můžete dovolit riskovat. Třeba bydlím ještě s rodičema, takže neplatím nájem, ale až budete v těch 30kách nebo tak už třeba budete mít někde hypotéku, už třeba budete mít nájem, už budete mít účty, co musíte zaplatit, budete mít nějakou práci, takže teďka nějakou stálou práci, kterou nebudete chtít ztratit. Už budete mít třeba přítele, už to bude trošičku jiný, takže za mě teď je to, proč riskovat. Já teda, jestli jsem v něčem dobrá, tak jsou to risky. Já riskuju úplně se vším, plus ještě teda to, jakým způsobem se rozhoduju, je příšerný, protože já se ani nerozhoduju, já jsem prostě jenom, jo, OK, let's go. Podívejte, já dělám podcast. Pro boha, jestli byste mi někdo řekl před 6 měsícema, že jednou budu dělat podcast, tak se vám vysměju, protože by si řeknu, jaký kokot v téhle době může dělat podcast. Podívejte se na mě. Co mi ten podcast dal? Jsem ve svojí flow. Totál. Jestli to připravuju, jestli si to sepisuju, jestli to točím, nebo jestli to edituju, jsem ve svojí flow. Totálně ve svojí flow. Moje práce, která já předtím, než jsem ji začala dělat, tak jsem neměla naprosto žádný zkušenosti. Za mě to je jako těžká práce, já jsem se to naučila pořádně až po 6 měsících. Takže moje práce je další věc, kde jsem riskovala, protože já jsem opravdu trávila hodiny a hodiny u toho a nevěděla jsem, co s tím mám dělat. A po 4 měsících je to frustrující. Přísahám vám. Ale teď si můžu dovolit pracovat odkudkoliv a dostávám za to docela dobrý peníze a jsem v pohodě. Takže risk je zisk. Vyser se na názor ostatních. Ty lidi vám vůbec nic nedají. Totálně vůbec nic vám nedají do vínku. Jediný, co vám přinesou, jsou jejich názory, který nemusí být nikdy správný. A vy taky nevíte, jak oni na tom jsou. Pokud ten člověk je nesebevědomý, něco vám nepřeje, je zakoukaný do sebe, stejně to může být váš kamarád, ale prostě to fejkuje, tak vám nikdy nebude přát nic dobrýho. Jsou tu lidi, kteří k vám mají úplně jiný vztahy. Někomu se líbíte, takže má milostný vztah. Někomu jste něco udělali na základce a furt vám to neodpustil, takže k vám má trošičku nenávist, bla, bla, bla. Vyserte se na ty jejich názory. Jsou naprosto irelevantní, všichni ty lidi jsou úplně jiný a vy máte svoji vlastní hlavu a jediný, na čem záleží, je to, jak to cítíte vy. A to se pojí ke gut feeling. Říká se, že v žaludku máme druhý mozek. A ona to je pravda. V žaludku máme druhý mozek, který nám ve výsledku říká, co jo a co ne. A poslouchejte to. Poslouchejte. Což znamená, že pokud chcete udělat nějakou větší věc, dejme tomu začít podcast, nebo se hlásit na nějakou školu a tak dále, všichni vám říkají ne, ale váš gut feeling vám říká ano, tak si vyberete gut feeling. Moc nekoukejte na názory ostatních. Za prvý, pokud budete poslouchat ostatní, tak nebudete sami sebou. A to je to poslední, co ve 20kách potřebujete, protože vy se potřebujete najít. Takže musíte dělat to, co vy chcete a to, co vám dělá dobře a přemýšlet jenom nad sebou v tu dobu a ne na tom, co si někdo myslí. Úplně to vyhoďte, co si někdo myslí. Vám to je úplně k ničemu. Jestli vás někdo nemá rád, tak vás někdo nemá rád, tak se mnou nebav, víš co?
Stejně, když vás nikdo nebude mít rád takový, jaký jste, tak jako co vám to dá, takže teda budete chodit kolem horký čekaše, přetvářet se a jako co na konci dne? Nic. Vyhoďte to, vůbec nemyslete na názor ostatních. Další věc, sebevědomí. Vím, že to je těžký, já na tom pracuju a budu vás určitě informovat o mém postupu, ale chtěla bych, abychom na tom pracovali tak nějak všichni a doporučuji, abyste na tom začali pracovat co nejdřív, co to jde, protože to, jak jste sebevědomí, za mě vám to ovládá 30% vašeho života. To sebevědomí je to, jak se cítíte vy, ale i to, jak vás vidí ostatní. Nejhezčí člověk na planetě, kdyby neměl sebevědomí, tak je na 0. A holka, která je 5 z 10, pokud má sebevědomí, tak je 10 z 10. Já na to chci udělat ještě úplně jinou epizodu, ale teďka to tady zahrnu do těch základních typů, takže rozhodně makat na sebevědomí a probereme si později jak. A poslední, myslela jsem si, že to bude kratší epizoda, tak ono to má hodinu zase. Poslední důležitá věc, nejdůležitější ze všech věcí, které jsem dneska tady říkala, je zpomal. Naprosto jednoduchý. Zpomal. Udělej si to dýchací cvičení, co jsem ti říkala, a zastav se a zpomal a přemýšlej nad teď. Nad tím, jak se cítíš, nad tím, co kolem tebe je. Zpomal, protože máš čas. Já nevím, i když ti je 27, 28, ten čas tady furt je. Já upřímně věřím na osud, což znamená, že všichni ho máme předurčený a jak to bude, je ve hvězdách už dávno daný. Ale i kdyby ne, zpomal. Ten čas je a já mám pocit, že já furt někam běhám a furt se snažím něčeho dosáhnout. Ne. Zbytečný. Zpomalit a všechny ty tipy, které jsem vám tady řekla, aplikovat, ale zpomalit u toho. Všechno zpomalit. Není to soutěž. Tady se nehraje o to, kdo vyřeší ten svůj život dřív. OK. Si to ty sám za sebe a jestli furt někam budeš pospíchat a budeš chtít dělat tohle a tamto a tohle a to, zpomal. Nech tomu prostor. A já vás nechám ten tip si interpretovat, jak budete chtít, ale pro mě to je dechnout se a říct si, že to je všechno OK. Když jsou prostě špatný dny, nadechnout se, říct si, že je všechno OK a opravdu zpomalit. Nechat tomu volný průběh. Snažit se vnitřně uklidnit, dělat všechno s klidem, zpomalit a přísahám vám, život bude lepší a lehčí taky. Tak jo, se mi to zase strašně prodloužilo. Já mám 1:08 tady. Bylo to delší, ale probrali jsme základní tipy ode mě a jsou to věci, na které já budu navazovat, na které budu odkazovat hodně a jsou to věci, které já jsem se zatím naučila, že mi pomohly. Jestli vám nepomůžou, omlouvám se, ale už mám napsaný v bio, já nejsem žádný terapeut, nejsem ani pedagog a ani vědec. A tohle to jsou jenom moje tipy pro vás, které mě pomáhají a snažím se je aplikovat. I když třeba v tom nejsem úplně dobrá, ale snažím se je aplikovat a myslím si, že jsou prospěšný v téhle fázi života. Děkuju, že jste si mě poslechli a já teda za týden mám přesně 8 dní. Mám 8 dní a za 8 dní já odjíždím do Bangkoku, takže příští díl ještě bude tady. Přes příští už bude z Bangkoku. Budu se na vás na příští díl těšit. Tak se mějte krásně a bye, bye, bye.